Různé problémy onemocnění prostaty nám mohou v těle způsobovat různé takové těžké problémy, jednak které souvisí s vylučováním a jednak které souvisí zároveň s možností otěhotnění. Máme takovou sestavenou kůru, která je na tu první část, a to je na celkové zlepšení činnosti prostaty. Tam je velice důležitý prostředek, který nám hodně pomáhá k té regeneraci, a to je vrbka úzkolistá. Je to prostředek, který celkově regeneruje tady tenhle ten orgán a jeho činnost. Dále potom na správné činnosti se také podílí tinktura z pupenů topolu, která má podobné působení jako vrbka, ale trochu zase jiné specifické, takže do té kůry zařazujeme právě i tenhle ten prostředek. Jako čistící prostředek zařazujeme dub, protože ten dub je prostředkem, který zároveň dodává mužské hormony, ale zároveň regeneruje sliznice a je silně pročišťující, čili je to prostředek, který využijeme zároveň na pročištění organismu. Takovým prostředkem, který nám pomůže při zbytnění, při otocích, při různém zánětlivém působení, je olše. Je to prostředek, který v každém případě zařazujeme, pokud je tam otok, pokud je tam zánětlivý stav. V případě, že by byl problém s činností celkovou při otěhodnění, tak tam je jedním z prostředků, který se využívá odedávna, a to maralý kořen Leusea, který vychází z toho, že například ve své vlasti jelení maralové v období říje vyhrabávají kořeny, které působí příznivě právě na tuhle tu činnost. Také, aby bylo řádné prokrvení, aby bylo zlepšena hormonální činnost, aby bylo celkově zlepšení činnost prostě tohoto ústrojí a i té prostaty, tak zařazujeme kotvičník pozemní, který je hlavně důležitý pro činnost hormonální. Podobné působení mají také březové jehnědy, které navíc podporují zároveň tedy činnost tohoto ústrojí a navíc ještě krevní, to znamená pomáhají zlepšit stav krve, červené krvinky. V případě, že začíná problém onkologický, tak tam je jedním z nejlepších prostředků eleutrokok, který zároveň nám zlepšuje celkově činnost organismu, imunity, ale zároveň působí do určité míry proticystický. Podobně má působení americký ořešák, který je prostředkem, který zařazujeme v době, kdy už to PSA je zvýšené, kdy už prostě ten onkologický problém tam začíná, nebo na doléčení organismu. A také další prostředek, který je tedy vhodný při této činnosti, je karciné, které nám snižuje to PSA, čili pomáhá při té proticystické činnosti. Také další prostředky, jako je kozinec, jako je směs virkakora graviola, jako je kalisie eleuterokok, mají působení proticystické, čili to zařazujeme v době, kdy máme PSA zvýšeno a kdy už tam takový nějaký ten problém počátku nádoru je. Při činnosti celkové, při sterilitě a podobně je třeba, aby cévní systém byl v pořádku, a tam máme prostředek, který je vynikající právě na celkové to prokrvení, a to je jinan dvoulaločný. Abychom dodali látky, které při problémech zvýšené PSA, to znamená při cystickém působení, tedy je měsíček lékařský. A také zase vřes nám pomáhá jednak působit proti nádorům, proti metastázám a podobně.
Máme dalším prostředkem, který celkově pomáhá harmonizovat a posilovat celé tohleto ústrojí, a to je pantohematogen, který je z parohu jelena marala a který celkově posiluje jednak organismus, ale právě také činnost tohoto ústrojí. Při činnosti protinádorové, proticystické máme dva prostředky, které v poslední době nám hodně pomáhají, a to je jednak černucha a jednak kurkuma, které celkově posilují organismus, ale zároveň mají působení proticystické.